o drogách. Čau, Georgi. Mám tady ty drogy. Jaký drogy? Teď víš. Počkejte tam chvíli na mě. Ale proč to furt bereme? Ty bereš drogy, já beru drogy. Oba dva jsme úplně vypatlaný z toho. To není možný normálně. Jak tohle můžeš říct? Jak to můžu říct? Teď je to jasný. Koukni na mě. Nesouhlasím s tebou. Tak bude ten šéf nebo ne? Tady mám čekat. Drž hubu ty tam dole. Co to je za člověka? Tyhle, to je snad tvůj kluk, ne? Víš, nikdy jsem ti to nechtěl říct, ale poznali jsme se na plese. Jež. A byl fakt nakousnutí, ale jsem viděl ten jeho pupek. Ty mě podvádíš? To není možný. Ty mě podvádíš. Ty nejsi člověk. Ty jsi zvíře normální. Ty si ze mě budeš dělat prdel. Ty si myslíš, že můžeš přijít a nabízet mi drogy a ukázat mi tvýho chlapce. Mně se zastaví srdce. Počkej, mám tady touhle. Onem. Tak. Jenom dejchej. Zhluboka. Zhluboka. Je to dobrý? Je to dobrý. Tyjo, má to grády. Co to je? Odkud jsi to vzal? Ježiš. No, mám to od jednoho kámoše, který to fakt jako rád pěstuje, no. Ale počkej, nech mi taky něco, ne, ty vole, přece to všechno nevyfetlej sám! Zase absťák! No to je výborný. A co si kurva stěžuješ? Víš co, dej to sem. Teď já. Ani touhle mi nedopřeš. Co to bereš? Trochu LSD. Trošku ti pročistí dutiny a hlavu. Je to dobrý? Teď už ano.